Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku, dnešní video teda bude opět další tier list, jste trošku spožděný oproti, oproti schedule, kterou máme ale nedá se nic dělat. Dneska se podíváme na desítkový TD. No a uh, tohleto by mohl být poslední tier list, ale actually to nebude poslední tier list, protože minule, když jsem dělal tier listy, tak jsem potom ještě na konci udělal tier list desítkových zásobníků. Což si myslím, že je naprosto zcela validní separátní kategorie tier listu, um, takže tohleto nebude poslední tier list a příští týden bude teda ještě uh, minimálně jeden, právě na desítkový zásobníky, pokud mě nenapadne něco jiného. Mohl bych možná udělat nějaký tier list třeba na nějaký, já nevím, osmičkový prémiáky, ale já poslední dobou nehraju vůbec nic než desítky. Um, to znamená, že nejsem úplně... Není to pro mě úplně aktuální týr, hodně tanků jsem nehrál, některé tanky třeba dostaly změny, které jsem nehrál. Každopádně můžete do komentářů napsat, pokud by vás napadl nějaký třeba zajímavý týr list, ideálně na nějaký vyšší týry, Uh, jestli tam budete, budete psát nápad uh, nápady jako udělej tier list na všechny tanky ve hře, ne, nebo prostě na pětky, šestky, tak uh, čas sobě i mě a rovnou tady ty komenty můžete vynechat. Buď něco fakt zajímavého, anebo nebo uh, třeba teoreticky na mapy mě napadá, a nebo nějaký, nějaký vyšší týry nějakých zajímavých tanků, uh, pokud vás něco napadne, určitě uh, do komentářů. Všechny komenty čtu, i když na ně třeba nezareaguju, takže uh, u vás něco dobrýho napadne, tak uh, možná se to objeví někdy v nějakém příštím týdnu. Uh, dobrý, máme tady desítkový TD, opět stejný tier list, stejný ranky a uh, mám tady seřazen desítkový téda. jsou tady všechny až na Bobjecta, Bobjecta si podobně jako typa 71, který tady, tady taky není, uh, tak, se ho, tak se o něm promluvíme pár slov na konci, uh, až dojedu všechny, všechny tady ty tanky. A nebo, no prostě, prostě i, to, i o tom objektově si popovídáme a zařadím vám ho, i když vlastně tady jako fyzicky není v tom tier listu. protože ten tier je starší, tyhle ty tanky ještě nebyly ve hře. Tak jo, uh, můžeme jít pravděpodobně na to. Uh, E4, E4 je podle mě naprosto skvělý tank. V posledním peči nepletuli se, tak dostala, uh, dostala buff. Dostala buff gun handlingu, a trošku armoru, opět těch změn na těch desítkách bylo fakt hodně, ne, nebudu si pamatovat úplně přesně, úplně všechny, nebo se mi, mi budou slívat. Uh, každopádně já si myslím, že E4 je, je, je fakt jako dobrý tank. Uh, jste TD s velkou alfou, máte otočnou věž do čtyři, uh, vlastně 90 stupňů na jednu stranu, 90 stupňů na druhou stranu, takže máte uh, vý, výměr, jestli je tak to slovo, 180, uh, 180 stupňů. Uh, pro mě je každý TD s Turetou o dost hratelnější než TD bez turety. Uh, takže za, za mě e 4 skvělý tank. E3. Uh, E3 dostala v posledním peči uh, buff alfy jak na AP, tak na Hčku. Nejsem si úplně jistý, uh, jestli se něco dělalo s goldem. Ale máte myslím, si, že 670 Alfů na AP a 1040 na H. Uh, plus máte opět spotřebáky, máte super pohyblivost, máte super přesnost. Uh, já si myslím, že E3 je taky skvělý tank. Uh, myslím si, že tady ty dvě TD -čka jsou rozhodně jedny z těch uh, lepších, který na desítkách teďka aktuálně máme. Uh, Objekt 268. Uh, to je za mě, to je za mě reálně... Hmm. Já jsem ho hrál, hrál jsem ho uh, zatím nejvíc z desítkových TDček potom tom revorku, uh, protože dostal uh, taky zvýšenou alfu, ne tolik jako E3, uh, na 670 AP, -čka, ale jenom uh, na 1000 Hčka, jenom v úvozovkách. Uh, ale dostali jste úplně nesmyslnou, uh, nesmyslnou... rychlost otáčení. Zaotáčíte extrémně rychle, neutočí se vás tak třeba skoro nic. Já si myslím, že 268 uh, přijde taky někam sem do těch skvělých tanků. Reálně hodně těch TDček jsou fakt dobrý tanky. Myslím si, že tadyhle v tom tier nebude úplně moc tanků na těch nízkých příčkách, ačkoliv několik, uh, několik jich tam... Rozhodně bude a rovnou tady, když je řeč o vaší strojce, taky tam hodím. Vaše strojka uh, dostala CC, já nevím, před rokem docela nepříjemný změny. Uh, dostala je na to separátní video. Uh, ten rework tam byl nějak v pohyblivosti, v armoru a hlavně v chování děla. Dřív měla vaše strojka velmi dobrý chování děla, teď má vaše strojka velmi špatný chování děla. A Myslím si, že vaše strojka není jako vůbec nějak moc zajímavý tank, protože uh, je, ve hře, je ve hře Badger přebafovaný a je ve hře Foch, který dostal taky velmi zajímavý změny, o kterých si promluvíme později. Uh, já si myslím, že pokud chcete desítkový TDčko, tak uh, bych si udělal nějaký jakýkoliv jiný stechtry a pokud chcete desítkový TDčko s DPMkem a se 460 alfu, tak bych si počkal na Badgera, až bude v shopu a koupil Badgera. Protože Badger versus 268 pardon, vaše strojka, to je prostě jako nebe a dudy. To, to, je neporovnatelný ten, ten rozdíl. Jach Panzer. Jach Panzer, takový, takový slušný průměr, myslím si, že docela nemastný, neslaný. Asi to s ním bylo velmi zajímavý Ender, té minulý týden, ale ten stroj je pomalej. Armor máte proti metkům, ale jakmile potkáte nějakou hevinu, která má třeba kalibrovky nebo nějaký obecně tank s dobrou penetrací na goldu, nebo hráči, který prostě ví kam vás střílet, tak jak pan zr... Opět, jsou, jsou, mnohem zajímavější, asi i lepší tanky a myslím si, že to není úplně žádná hitparáda. Ale je to můj názor, je jasný, že se tady spoustu, že spoustu z vás se mnou nebude souhlasit, že jsem zařadil váš nejoblíbenější tank do nějakého nízkého týru. Každopádně, já si myslím, že je fakt o dost lepší desítkových TDček. Grill, Grilla bych dal. Grill dostal nepříjemný změny a já ho dám asi někam na průměru. Grill dostal sníženou alfu, podobně jako devítková a wafle, na 600 a 900 na H. Zvýšenou penetraci na AP máte dost přes 300 základní penetrace na AP, což je moc pěkný. Ale dostali jste, dostali jste sníženou pohyblivost, dostali jste docela signifikantní nerv otáčení, což je u grilla velmi, velmi poznat. A uh, co jsem se bavil s lidmi, který třeba milovali grilla, nebo který hráli fakt hodně grilla, byl to jejich oblíbený tank, tak uh, po tom, co ho hráli třeba po tom rebalancu, tak byl rozhodně už není tak skvělý tank, jako byl. Um, já bych ho pravděpodobně dal sem někam do nad průměru. No a máme tady britský TD. Je tady shitbarna, suverénně nejlepší z nejlepších. Ten stroj, tím že dostal čtvrtou ránu zásobníku a buff interkripl, inter, interkriplu, ty vole, interklipu v tom zásobníku, plus máte OP spotřebáky, to je, je, to, je to šílený kladivo, že jste schopný zapnout OP spotřebák na přesnost, na rychlejší interklip, máte interklip 1,8 s tím opět potřebákem. čtyři rány v klipu, 410 alfu dostala ta šidbarna trošičku nerv. Alfy spolu s čtvrtou ranou v tom klipu jste schopný dát za pět a něco sekundy prostě 16 damage. S velkou pravděpodobností jsou super přesností, trefíte a probijete všechny. Shitbarna je suverénně, suverénně nejlepší z nejlepších. A teda zařadím tam i Badgera. Protože Badger dostal velmi velký, v opravdu enormní Enormní buff DPM, máte 3800 DPM. Uh, vy postavíte Badgera do Haldownu, jste takřka neprobitelný a jenom farmíte, a jenom farmíte, a jenom farmíte. A uh, viděl jsem nějaký streamy, viděl jsem Juicyho hrát Badgera uh, při 14 bitvách, měl jsem 4,5 průměr, 100% win rate. Uh, koukal jsem ještě na nějaký jiný streamery. A to, co s tím lidi, kteří hrají TDčka, jsou schopní zahrát, tak to je opravdu. Badger je opravdu jeden z, jedno z nejlepších TDček ve hře aktuálně. Konečně byla doba, kdy to byl totální garbage, ale dostal několik buffů, počínaje od maximálky po celkou obratnost, pak i se něco dělalo s dělem, myslím si, že se nějakým chováním dělal a teďka finálně dostal i opravdu šílený DPM. Takže Badger je rozhodně Estir za mě. A uh... Jediný problém u toho bedra pro mě je trošku ta pohyblivost. Vy jste o dost víc pohybliví, než jste byli, ale furt to je takový docela, docela núďo a úplně mě to nebaví. Ale je to strašně, strašně dobrý tank. To se rozhodně nedá říct o dettáře, dám damsem, vůbec se o tom nebudu bavit. Čínský TDčko. Čínský TDčko dostalo docela změny, byla mu odebraná super přesnost, což je za mě velký mínus protože jakýkoliv desítkový TD, nebo v podstatě jakýkoliv tank se super přesností, vy když tu super přesnost zapnete, tak přijde mi, že hrozně lidí podcenuje super přesnost. vy s tím čínským TD máte prostě dělo 640 alfu byli jste schopní, nevím, spodl se tank, někde krosující metko, v podstatě cokoliv, vy jste zapli super přesnost a ono se vám to dělo automaticky doměřilo. takřka na úplně plnou přesnost, takže jste měli obrovitánskou šanci, že se s super přesností trefíte a probijete ránu. I třeba takový rány, který byste normálně nestihli doměřit nebo neměli šanci trefit. Um, super přesnost byla odebrána, na druhou stranu bylo tomu čínskému TDčku předaná v posledních měsících, myslím si, že maximálka, myslím si, že výkon motoru a v posledním peči teda odebrána super přesnost, ale přidaný armor. Um, já jsem od té doby čínský TDčko nehrál, upřímně uh, přiznám se. Nemám ho na, na Jarískovi zatím a uh, na mainu jsem nehrál už několik měsíců. Um, tím pádem moje, uh, moje hodnocení je takový, že nejsem úplně schopen říct v porovnání s těma ostatníma tankama. A já si myslím, že čínský TD někde mezi průměrem a nadprůměrem. Ale tady fakt... Um, tady si nejsem jistý, uh, nemám, nemám to měřítko uh, nějakých bitev s tím tankem. Já ho pravděpodobně hodím sem někam do nadprůměru. Horinka. Horinka v posledním peči uh, dostala nerf maximálky, bohužel, ze, z 50 na 45, ale dostala lep, lepší otáčení, uh, dělo se nezměnilo, stále Full Gold Horina je nejlepší uh, dělo ve hře. Prostě tečka. Uh, Horina s goldovým APčkem je nejlepší dělo ve hře. Um, skvělý tank, naprosto suverénně skvělý tank. Plus v této metě, kdy, kdy uh, potkáváte třeba docela dost hevin, docela dost e jak se teďka hraje po tom, po tom velkým rebalancu, uh, tak Horina je naprosto famózní tančisko, naprosto skvělý TDčko, uh, který vás podrží takřka za úplně každý situace. No a uh, jako předposlední stroj tady máme uh, Focha a pak ještě ten Bobject, který tady není, ale představte si, že uh, třeba tady ta 907 bude, bude uh, objekt 268 verze 4. Foch. Foch uh, byl docela špatný tank a v posledním peči dostal uh, velmi zajímavý ril, uh, buffy reloady zásobníku. Nabíte ten zásobník nějakých 13 sekund plus máte přece, máte prostě fochovský armor, fochovský fuch, armor je docela dobrý armor, plus dobrou pohyblivost, plus výbornou penetraci. A právě s tím buffem toho celkového nabíjení máte reálně i dost, dost velký DPM. -ko. A já si myslím, že foch je 100% průměr. Vídám teďka fochu na publiku hodně. Opět, stejný příběh jako s tím letím čínským TDčkem. Ještě jsem neměl možnost focha zahrát, ale viděl jsem ho moc krát na publiku. A uh, pročítal jsem se nějakého staty toho tanku. Uh, myslím si, že Foch je konečně nějak jako dobrý tank. Možná pro některý hráče by jako padl i někam sem do toho, skvěl, uh, do toho A týru. Do té tý skvělé kategorie. Um, asi asi ho nechám v tom nadprůměru, protože z vlastní zkušenosti vím, že tady ty tanky všechny uh, jsou lepší, nebo mě se s nima hraje líp. Možná kdybych si s Fochem po peči zahrál uh, nějaký, nějakých 25-50 bitev, uh, tak by moje hodnocení bylo nějaký jiný. Takže opět stejný případ jako tady u toho TDčka úplně nevím. A třeba uh, vy, co máte s těma, těma dvěma tankama na nahráno po peči, nějak víc, k mě můžete uh, opravit. Nebo hodně nějaký třeba argument, proč by ten tank měl být veš. No a teda zbývá ten Bobject. Uh, Bobject, uh, Bob uh, ten... Um, Takhle, je to stroj, který jde pouze koupit nebo dropnout v bednách. Ten stroj má naprosto broken armor, máte velkou alfu, máte reaktivní armor na snížování poškození do vás. V některých situacích je Bobject prostě nejlepší z nejlepších, prostě metka takřka nemají šanci zepředu probít, samozřejmě je tam Spot na vršku na kopulce, nebo když se trošičku natočíte, tak jdete probít do boku té superstruktury. Jsou bitvy, kde vás trolí dělo, kde prostě proti sobě máte heviny, nebo desítkový zásobníky, který na vás mají tu pene, nebo hráče, který prostě ví, kam vás střílet. Um, já si myslím, já bych Bob tak pravděpodobně hodil někam. Já ho nechci úplně dávat do skvělého tanku, protože ten stroj za prvý v týře si myslím nemá úplně bait. Nemá mít takový armor profil, jaký má. A má být trošičku jinak balancnutý a nechce se mi ho dávat do nějaký dobrý kategorie, jenom protože to je... Bobject je legit jako fakt pay tank a nic jiného. Um, to mi trošku jako snižuje to jeho potenciální hodnocení. Já bych Bobjekta pravděpodobně hodil někam do nadprůměru, jenom právě protože v podstatě potřebuje ten jako nějak nula skillu, abyste ten stroj zahráli. Uh, možná, možná ho dám i do průměru, nebo já ho nechám asi v tom nadprůměru. Uh, tadyhle jsem hodně nerozhodnej, jsem hodně nerozhodnej, já se snažím v hlavě si porovnat různé bitvy, které si pamatuju s různýma těma TDčkama. Um, ale Bobject se, zařaz, se zařazuje blbě. Tím, že to není ani tech tank, uh, je to tank, který se dá pouze koupit, tak, tak se nedá prostě zařadit uh, tak dobře jako ty ostatní tanky. Jo, Badger je taky prostě pay -to win tank, ale uh, myslím si, že Badger není taková rakovina pro tu hru jako právě ten Bobject. Um, nechám ho pravděpodobně v tom nadprůměru. Takže tak, já tady jenom ještě velmi rychle projedu, jestli jsem tady nezapomněl nějaký TDčko, ale myslím si, že jsem zařadil všechny TDčka. A, takže tím bychom měli sfouknutý tier list na desítkový uh, téda. Určitě se spoustu z vás se, uh, nebo se spousta z vás se mnou nebude souhlasit, uh, můžete mi určitě napsat, s jakýma tankama a proč se mnou nesouhlasíte. Pokud mi napíšete nějaký argumenty, dobrý, uh, nemám problém si uh, třeba na streamu nějaký daný TDčko zahrát pak třeba později udělat uh, verzi 2 tady toho tier listu, uh, kde bych poupravil svoje hodnocení právě na základě třeba mojí další zkušenosti s těma tankama. Takže tak. Uh, dobrý, já doufám, že se vám tady ten tier list líbil. Uh, doufám, že za něj nedostanu zase strašný hate, jakože teda dostanu. A. Uh, vy ostatní všem, který, který jste se neofenduli kvůli tomu, že jsem zařadil vaši, vaši nejhranější uh, Death Staru sem dolů, tak pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru. Uh, budu taky moc krát, moc krát rád za uh, odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy, jako například třeba příští týden, ten tier list na desítkový zásobníky. Zopakuju, kdybyste měli nějaký dobrý nápad, například nějaký další zajímavý tier list hoďte mi to do komentáře, no a třeba se váš uh, nápad. Uh, přemění v actual video. Děkuji vám moc krát, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.